12. ročník československého Hello Jazz Weekendu vypukne v polovině července. Pro letošní rok se pořadatelská Jede Production spojila s kyjovským jazz klubem. Festival proto přinese několik novinek. První z nich je, že se jeho část objeví na několika hudebních scénách, z nichž jedna bude v Kyjově právě na Jančovce. Občanské sdružení Jančovka jako takové trošku upustilo od pořádání jazzových akcí, které převzal naše nové občanské sdružení Jazz Klub Kyjov. Změna je v tom, že my jsme ho dělávali v srpnu, v tomto roce v červenci, a další změna je v tom, že jsme se spojili s JD Production a děláme to vlastně dohromady pod jejich názvem. Československý Hello Jazz Weekend poprvé zasáhne i na Pajedla. Ve stejném čase budou znít v Uherském Hradišti bluesové rytmy v podání kyjovské kapely Začalovec. Jazz ale mezi 14. a 16. červencem bude znít i v kavárnách a ulicích pořadatelských měst, kterými jsou Uherské Hradiště a Kyjov, kde by tento žánr neměl utichnout ani po prázdninách. Chtěli bychom pokračovat vlastně v pořádání klubových akcí v průběhu školního roku, které vždycky jako vyvrcholí nějakým tím festivalem o prázdninách, a představuju si, že budeme dělat jednou měsíčně nějaký klubový koncert, který záleží na konkrétní akci, můžeme dělat v různých prostorech, které vlastně budeme vyhledávat, kde jsou vhodné prostory. Hlavní koncert letošního Hello Jazz Weekendu tvoří slovenští Balkansambel, zlínská kapela F-Dur Jazz Band. Zahrát přijedou i Boris Band Combination a večer vyvrcholí účastí Petra Lipy s kapelou.